Každý motorista má své tajné přání a je to naprosto přirozené. Společnost Mototechna mu toto tajné přání může splnit i v podobě takto nádherného elektromobilu. Od roku 2012 Mototechnu vlastní právě skupina AA Auto a pod touto značkou prodáváme zánovní a prémiové vozy. Takže všechno vozy, které jsou v záruce, které mají najeto většinou do 20 000 km a u kterých máme vlastně 100% garanci, že v tom autě je skutečně vždycky všechno v pořádku. U zánovního vozu zákazník ušetří kolem 20-30 až 40% ceny oproti novému vozu. Následně obrovskou výhodou je, že ty auta máme k dispozici i hned, okamžitě. Automobily, které společnost AAA Auto od klientů vykupuje, procházejí přísnou technickou kontrolou. Většinou výkup probíhá na některé z poboček. Jeho ale možné také uskutečnit přímo v místě bydliště zákazníka. Mobilní výkup funguje prakticky stejně, jako je výkup na pobočce, jen s tím rozdílem, že jedeme za klientem na jeho místo určení a tam vykoupíme jeho vůz. Při mobilním výkupu kontrola vozu probíhá jak vizuální, tak fyzická, kde se zaměřujeme samozřejmě na stav karoserie, stav najetých kilometrů a mechanický stav celkového vozu. Provádíme dlouhou testovací jízdu a samozřejmě kontrolujeme právní čistotu vozu. Pak následně provedeme nacenění vozu a v případě shody na výkupní ceně, tak vůz vykupujeme. V rámci mobilního výkupu si klient může také proti účtem zakoupit jím předem vybraný vůz. Pokud chce využívat těchto služeb z pohodlí domova, stačí jen zavolat do call centra. Dobrý den, Trkalová Viktorie AA Auto, jak vám můžu pomoci? Perfektní, my můžeme přijet už dnes. Prodeje zánovních a starších vozů ve společnosti AAA Auto trvale rostou, a to každým rokem zhruba o 10%. Tomáš Mladějovský, Televize Praha.